Jak je, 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 j
máš postoj, ano. A možno? No možno, ale prostě po tím to kde zastavit, něco bude. No, karoče už je jak je. To prostě duže veliký fail bude. A. No stop. Já si motorka tak pojde, tím bez ní mají, tam ti tam tam. Takú jaká typa nás obhaňaje. A po mojom obhaňaje.